Zdraví lidi, já vás tady vítám už u 8 hodin Need for Speed Most Wanted, ale dneska to bude trošičku změna, protože nepojedeme vůbec tunit auto. A jelikož v komentářích mi tam proběhlo, že celou hru by se mělo nechat vyhrát, nebo mi mělo jít vyhrát pouze se základním nevytuněným golfem, dámy a pánové, tak dneska uděláme takovej jednoduchý challenge. A to, jestli zkusíme... Dobrý, stihl jsem to. Dneska zkusíme, jestli jsme schopní opravdu čistě s tím golfem vyhrát tohodle závodníka, jo? Jestli to půjde, tak by nám ten golf měl stačit prakticky na celou hru. Ale jako vzhledem k tomu, jak ten golf jede, tak jako si nejsem úplně jistý, jestli fakt je to reálný tohle. No, tunit ho určitě nebudu. Jenom jsem si chtěl zkoušet, jak to jede, a teď můžu jít na to Erla. Koukám, že teda musíme 5 závodů, já se podívám, kde tady jsou policajti, hele, tady jedny, druhý. Takže akorát dvoje jsou, dobře, tak já je zase zkusím, když tak až na poslední ten. Na poslední pokus, a prvně si tady dáme okruhy. No, my tady máme první okruh, a ještě dáme, pánové, jsem do prkinka, no, mimo jinýho, že jsem posral ten start. Tak jsem koukal, že stále skoro 80% z vás u mě furt nemáte odběr, hele, já nevím, jak je to možný, ale je tomu tak. Takže dámy a pánové, pokud mě sledujete, tak tam ten odběr dejte. Vás to vůbec nic nestojí, mě tím mega moc pomůžete a uděláte mě tak jako šťastným. No a já se můžu pustit tady do toho závodu s tím golfem. Jo, hele, ono to fakt jako... Dost vypadá, že by ten golf na to měl stačit, ne? To si děláš srandu. Úplně totálně základní golf a ono to bohatě stačí, ty vole. No tak to mě poser. Jako jo, já vím, že jsem furt poslední, ale... Jako kámo, podívej se, já je normálně jsem schopný předjet. Dobře. Ten golf nemá moc akceleraci, takže možná nějaký základní tuning by tam šel jakoby nad spod. Aspoň na ten podvozek, aby to trošku jelo. Protože ten golf jako fakt vůbec nejede, ne? Ale zase, když bych tam nadspal ten tuning, tak tím pádem už nedokážu zjistit, jestli se to nechá vyhrát s nevytuněným golfem. Když tak mi napište do komentářů, jestli bych se měl pokusit třeba odjet toho Razora s tímhle golfem, protože jestliže to má jít odjet s tím golfem, tak si říkám, proč to neskusit. Tak když by to za to mělo stát a měli bychom to vyhrát. Tak ok, let's go. Takže mi napište do komentáře, jestli to mám zkusit nebo ne. A pozor, hele, dostal jsem se na třetí místo. A už skoro na druhý. Kam jsem druhej, ty vole, úplně s nevytuněným autem, no tomu sám nevěřím, jako tomuhle z tomu. No a ještě jedna věc, dámy a pánové, chtěl jsem s váma opět, já vím, že už jsem to tady jednou probíral, ale chci s váma probrat to, jak budou teďka vycházet videa, jelikož chodím do práce, jak už jsem říkal, a teď se mi střídá, je ranní, odpolední, noční, tak je skoro jako nereálný, abych vydával video denně, jo, to prostě jako nestíhám a nejde to, jo, to jako... Takže bych to udělal tak, že ty 3-4 videa týdně bych tam asi jako byl schopný bouchnout. A jako určitě chci zanechat, že video bude vycházet pátek, neděle. A pak přemýšlím, jestli další bude úterý anebo středa, takže mi když tak napište do komentářů, který den v týdnu by vám na to video vyhovoval nejvíc. Po případě, když uvidíte, že už tam někdo ten den napsal, tak ho akorát volajkujte a já to vyberu tak podle toho, který den bude mít nejvíc lajků a tak. A hele, ale teď jako se blížím pomalu k cíli a ty košťata tam mě zase předjeli, ty vole. Ale nemění to nic na tom, že s tím golfem by to opravdu mělo jít vyhrát. Jako když se budu dívat na to, jak mi jde tenhle závod, teda kromě toho, že mě teďka před cílem předjeli, tak jako vidím, že bychom to s tím golfem měli dát. Kámo, jsem druhej, ne? To si děláš srandu. Dobře, takže tohle už je čtvrtý závod, jo? Jako fajné. Když to budu brát tak, první se mi nepoved, a druhej tam mě předjeli těsně před cílem, třetí tam jsem se rozsekal v těch zkratkách před cílem, takže mě tam opět předjeli.
No teď jdu po čtvrtý, tak uvidím. Ale jako už jsem schopný se držet na prvním místě i jako docela dlouhou dobu. Takže by to s tím golfem opravdu mělo jít vyhrát, jo. Ale jelikož moje řidičské dovednosti v této hře jsou takový všelijaký, tak mám takový obavy, že pro mě to bude fakt, že hardcore challenge vůbec alespoň vyhrát jeden závod s tím nevytuněným golfem. Ale věřím, že jestliže je někdo dobrý v té hře a jde mu to, tak asi podle mě je schopný to s tím golfem odjet úplně celý. Říkám, schválně pak zkusíme toho golfa ještě použít třeba na Blacklist 3, 2 a 1. Jestli tam bude nějaká změna nebo ne. Kámo, ale teď se mi daří jako opoznání líp, jo. To, já si myslím, že to teď jde vidět. A pokud tento závod vyloženě nějak nepokazím, tak teď mám fakt tušení, že ho vyhraju. A to mě poser normálně. No zatím teda první kolo mám vyhraný, oni se tam rozštípali blbci. Protože já si díky tomu můžu nahnat náskok a oni se mi pěkně ztratěj. A když náhodou se někde potom vybourám nebo tak něco, tak to nebudu muset až tolik hrotit, protože vidím, že jsou fakt 1500 stop za mnou, až dva, jo, klidně 4 dokonce, hezky pěkně. No, tady už zase přicházejí ty moje slavné serpentíny, zatáčky, co úplně nenávidím. Protože tady mě vždycky dojeli. Já nevím, jestli to je těma zkratkama, nebo prostě čím to je, ale tady v těch zatáčkách mě pravidelně dojížděli. A i teď jde vidět, že projíždím ty zatáčky a ten jejich náskok, nebo ten můj náskok, co jsem měl, tak se razantně zmenšil, jo, protože oni byli fakt, ten druhej byl 2000 stop za mnou a už je jenom 1400. Což jako se může zdát jako málo, jo, ale ono, věřte tomu nebo ne, těch 600-700 stop je strašně znát. No nekeke, kámo. Já tomu normálně sám nevěřím, ty vole, já to dal se základním golfem. No to si děláš prdel. Dobře, takže teďka jsem zjistil, že okruhy, sprinty a takovýhle závody s tím golfem půjdou úplně parádně. Ale teď mě zajímá ještě jedna věc. Půjde s tím nevytuněným golfem vyhrát drag race? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že zrovna drag race s tímhle s tím autem nedáme. Protože jsou daleko, daleko rychlejší a mají větší akceleraci na tom drag raceu, nebo mi to jenom přijde, ale... Ehem. Podle mě to zase bude chtít pár pokusů, než se do toho dostanu. Ale tady jde fakt vidět, že mi chybí to nitro. Díky kterému já bych se dokázal dostat předně okamžitě rychle. Ne, ty auta nám jedou úplně stejně. Jsem si myslel, že nám to jede... pomalejc, nebo jim to jede rychlejc, ale očividně... Nám ty auta jedou opravdu stejně. Dobře, takže tohle už je asi pátý pokus. A jestli se mi to nepovede ještě do 5 pokusů, tak měním auto. Když jako kolikrát to vypadá fakt nadějně, jo, ale hele, stejně ten první má vždycky náskok jako svině, jo. Já už nevím, co víc by se muselo stát, abych to teď vyhrál. Tak to si ze mě děláte prdel. Vy neříkejte, že je opravdu reálný to vyhrát s tímhle golfem. Ne, stejně si ale myslím, že existuje jeden typ závodu, který ten golf nedá. A to jsou rychlostní radary. Proto mám takové tušení, že oni budou vždycky před těma rychlostníma radarama malinko zrychlovat. Tudíž budou mít v průměru větší rychlost, nebo vyšší rychlost než já a vyhrajou. A nebo čistě to chce zase jenom trošku víc skillu a naučit se to hrát a pak to půjde samo. Ale tady mi opravdu chybí ten dusík. Hej, oni jedou úplně stejně jako já. To mi neříkejte, že když mám jako základní auto, nevytuněný, tak se auta protivníků vyrovnají. Že to je vlastně vyrovnaný závod. Tak moment. Takže mi chcete říct jako, že když bych si dal zpátky ty mody, co jsem tady měl s těma autama, jo,
jak tam byly ty první auta strašně rychlí, tak by to vlastně nebyla žádná výhoda navíc, protože protivníkům by se jakoby dorovnali teda rychlosti aut a jelo by nám to stejně. No očividně to tak asi funguje, protože za celou dobu to nitro nepoužili, já ho taky nemám. Takže jim to ty auta musí dorovnávat na stejnou úroveň, jako mám já. Ne, opravdu mi to nesedí v jedné věci. A to je to, že mi vrtá hlavou. Jak je možný, že teda, když vyhrajete celou hru s základním golfem, jo, potenciálně, tak mi řekněte, jak jako z logického hlediska je možný, že nevytuněný základní golf, i kdyby to byla R32, jo, dejme tomu, tak mi řekněte, jak takový golf může porazit třeba na sprintu Porsche, jo? Když se na to podívám jako z reálného hlediska, jo, tak je to absolutně nepřípustný. Přesně ty vidíš, že na ten golf nebylo hrábnuto, že tam nebyl vyměněný jeden jediný díl, pak proti tobě jede vytuněný Cayman, ty vole, a ty to prostě vyhraješ. Jenom proto, že se ty auta dorovnají těm nepřítelům, nebo těm protivníkům, a tím pádem máme stejně rychlý auta a už je to jenom o tom, kdo jede líp. Jako říkám, na jednu stranu je to dobrý, ale na druhou stranu to vlastně kurví celou kariéru, protože to ztrácí význam vlastně tunit auto. Ale úplně. Takže vy si koupíte jenom základního kobalta, s tím odjedete pár závodů, pak si koupíte golfa a už nemusíte vůbec utrácet prachy. No dobře, jakoby jsem druhý, jo, ale vidíš to, že prostě ty rozdíly tam nejsou až takový. Fakt úplně je to minimální rozdíl, jo, tady vidíš třeba 15 mil v hodině, jo. Hovno. No, takže jsem si musel vytunit golfa, aby nám ty závody šly trošku rychlejc. Nebo jako myslím toho prvního golfa, co jsme vyhráli, jo, nemyslím toho, co jsme teďka kupovali. Protože s tím prvním golfem, byť to jde vyhrát, ale trvá to dlouho, jo. Trvá to dlouho z jednoduchého důvodu, protože nemáme dusík, to auto se pomalej rozjíždí, jede pomalejc, tudíž ten závod nám trvá třeba o minutu dvě díl, jo. Což je sice jako fakt super, ale já bych to chtěl teďka vzít trošku jako svižnějc rychlejc. Přece jenom, když se jede rychlejc, je to lepší, protože mě ta vysoká rychlost láká. A teď asi jak jsem si vyměnil auto, tak oni se mi nevyrovnali protivníci a jsou nějaký o dost kurva pomalý. Hej, to fakt jako vypadá, kdyby se jim nevytunilo auto. A oni počítali s tím, že mám furt toho prvního golfa. Nebo ne prvního, ale chápeš, jakože nevytuněnýho golfa. No ale to nevadí. Díky tomu mám aspoň parádní náskok, jsem furt první. No, i když jo, je tady rozdíl. Jsou tady rychlostní rozdíly, docela znatelný. Takže už ty auta musí mít vytuněný. Ale nechápu to, jakým ujíždím. No, to je úplně o něčem jiným, takhle to tady fičet rychle. Než to tady projíždět ve 100 mílí v hodině. Ale zase je dobrý, že s tím nevytuněným autem je to víc takový jako challenge. Zatímco když si to auto vytuníte, tak to projedete v pohodě. Kámo, a já udělám takovou fatální chybu před cílem, ne? Že se tady úplně totálně vymrdám. A to nevadí, nevadí, hele, furt mám docela náskok a říkám si, že bych i tohodle přede mnou mohl předjet. Ve mně přijde, že vůbec nepoužívají dusík. No, tak si tady dáme ještě jeden závod na čas, zase to dneska odjedu úplně všechno. Jako i když vím, že to fakt nemá význam, jo, ty závody. Teď už jsem se opravdu přesvědčil o tom, že to nemá význam jezdit všechny závody, protože ať máme auto, jaký máme, i když ho máme nevytuněný, tak stejně vyhrajem. Ale vytuněný auto je prostě vytuněný auto, takže se budeme držet tradice, že budeme jezdit s naším golfem. Občas si teda jako vyzkoušíme nevytuněnýho golfa u nějakého dalšího závodníka, třeba na jednom, dvou závodech. To vždycky jako vyzkoušíme, jestli to jde stále jezdit s nevytuněným autem nebo ne. Jináč budeme jezdit teda tady s tím a budeme si vždycky tunit tohohle golfa. To zní prostě jako plán tohle to. A jako popravdě nevím, co je lepší. Jestli se tady nahánět s nevytuněným autem. A nebo jestli mít víc peněz za kratší dobu.
Já protože jsem na prachy, tak bych si dovolil říct, že prachy jsou prostě prachy. Tak, přeletím to. Ty vole, zase jsem to škrábnul, kurva. A to nevadí. Aha, tady jsem se teda zastavil, to už mi docela vadí. Ale budu doufat, že se tam dostanu, v časovém limitu. I když jako osobně bych preferoval nějakou 4x4, a to jenom z důvodu toho, protože ty 4x4 jsou lepší na policajty, nebo aspoň mi to tak jako přijde, protože ty 4x4 mají jakože lepší akceleraci, lepší drip a všecko. No, takže tady máme okruh ještě. Pak by nás tam měl čekat ještě jeden závod bez policajtů a pak bych se jel podívat do car shopu, jestli náhodou nemůžeme Evo, nebo nějakou čtyřkolku, jestli tam něco nenajdu, nějakého takového zajímavějšího, lepšího, rychlejšího. Aby jsme přece jenom na ty policajty měli trošku navíc, protože vždycky navíc se hodí. Moje pořekadlo je, že štěstí přeje připraveným, tudíž když si vytuním auto, tak věřím tomu, že s námi policajti budou mít větší problémy, než když si je nevytuníme. Budu věřit tomu, že ty nevytuněné auta fungují pouze na závodníky a na blacklist. Nebo blacklist ještě nemám odzkoušený, jo, takže těžko říct. Ale zatím víme, že na závody, ať už je to drag, ať už je to sprint, fotopasti, cokoliv, tak víme, že se ty auta vždycky prostě vyrovnají. Takže nepotřebujeme tunit vlastně na to. Jo, jasně. Tím pádem je ten tuning pro nás zbytečná ztráta peněz. Nebo ne zbytečná ztráta peněz. V případě, že bychom tu hru chtěli odehrát jenom se základním autem, tak by to pro nás byla zbytečná ztráta peněz. A takhle to úplně zbytečná ztráta peněz není, protože díky tomu, že si to auto vytuníme, tak ty závody odjedeme dvakrát, třikrát rychlejc. A než abyste tady koukali na dvouhodinový video nebo tříhodinový video, to je si myslím jednodušší koukat na hodinový video max. Jo? A to je právě ten rozdíl. Jedinej, který jsem v tom jakoby našel. Rozdíl mezi vytuněným a nevytuněným autem. Ano, ten závod odjedeš. To je fakt. Musíš se víc snažit, což je taky jako fakt, ano. Ale určitě je zaručený to, že ta výhra se určitě musí povíst. Kámo, normálně vy si dneska koukáte na video, jo, já nevím, hele, to video budu počítat, že vychází v úterý ve 2 odpoledne. Jo, vy se koukáte krásně na video, mně vyšlo video, já si teďka krásně spím po noční. Možná, pokud teda nedělám něco jiného a zrovna třeba nenatáčím video, ale ne, tuhle dobu budu asi spát. Dneska to video natáčím teda jako v pondělí odpoledne, protože trošku nestíhám, jo, a jakože zapomněl jsem si předtočit videa, nebo zapomněl, prostě nebyl čas si předtočit videa, takhle, já. A abych ty videa jako předtáčel si tady večer, nebo ráno, když přijdu po noční, no to mi přijde jako blbost, víš co. Já jsem si řekl, dámy a pánové, že se nebudu úplně honit a nemá smysl zase bouchat video každý den, jo? Protože to je o tom, že mě to za chvíli přestane bavit, vykašlu se na to a kanál Newman.cz vám umře, jo. Takže pro mě je jednodušší fakt jako dát si takovej oddech, točit vám ty 2-3 videjka týdně, ale vím, že mi to zase vydrží třeba nějakou delší dobu. To je přesně problém, proč několik youtuberů třeba jakoby vyhoří, jo? Protože mají několik prací, dělají toho víc, než jenom natáčejí videa. A teď už jsou třeba tak vyčerpaný, že prostě už na to nemají ani náladu a chuť jít točit video. A to je to, čemu já se chci vyhnout. Takže jeden den si dám pěkně volníčko, víš co, maximálně vám třeba hodím upload videa na YouTube, dobrý. Něco málo vám tam pošéfím a pak další den zase natočím videjko, no problém. Ale nemá význam dělat všechno dohromady a v jeden den. A každý den hlavně, jo.
Protože říkám, to je o tom, že vás to za chvíli přestane bavit a... To je právě důvod, proč jako x kanálů vyhořelo, jo? Protože si... A teď jako nemyslím ty velký kanály, myslím takový ty menší kanály, takový ty lidi, co... Začínali na YouTube a tak dále, jo? Třeba, It's Vanes, jo? S kterou jsem začínal, nebo ne úplně začínal, dobře, začínal jsem točit jakoby s Dasem, jo? Koho si... kterýho si asi, nevím, jestli většina z vás bude pamatovat, ale dejme tomu prostě s Dasem jsme tak nějak začínali točit na stejno. A podívejte se na Dase, vydržel u toho, dejme tomu rok, půl roku, nevím, jo. I když ho zapromoval jakoby Kubajs, protože to je jeho rodina, že jo, tak jako logicky jasný, okej, okay, ty kráso. Ale už u toho nevydržel takovou dobu, jako třeba já, jo. Ale je to o tom, že on u toho stíhá x tisíc dalších věcí. A pak už nemá čas na YouTube. A to je ono právě. Zatímco já jsem si trošku jináč překopal priority. A zařadil jsem si YouTube vlastně na prioritní místo v mým výborně, v takovým tom mým kalendáři, když to tak řeknu, jo. Možná to orální kalendář bude lepší. Ale vy víte, kam tím asi směruju. Ne, prostě víš co, hele, jde o to, jaký si určíš priority. Když si řekneš, chci točit na YouTube, tak by ses asi tomu měl věnovat, jo? A není to o tom, že si řekneš, OK, chci točit na YouTube, tak budeš měsíc točit a pak se na to vysereš, protože tě to přestane bavit. To je jasný, že ten kanál zabiješ. A pak se dostáváme k dalšímu tématu, ty vole, bych o tom normálně mohl natočit samostatný video, jo? Pak se dostáváme k tématu tomu. Kámo, tak teď absolutně nevím, co se stalo, úplně mě to vykolejilo, až jsem zapomněl, co jsem vám z toho chtěl říct. No, jo, jasně. Jo, dostali jsme se k tématu tomu, jestli se jako vůbec vyplatí v roce 2024 třeba začít na YouTube, jo. Teoreticky se to nevyplatí, protože... Vidíte konkurenci a tak dále a schazuje vás to už jenom při pohledu, kolik vidíte, že je youtuberů, kolik tisíc nových kanálů denně se zakládá a tak dále a že další jsou úspěšnější než vy, jo. Teď vám to ale řeknu mýma očima, jo. Já nemám cíl na YouTube mít tisíc zhlédnutí na jednom videu. To je pro mě nereální. Hele, já jsem v roce 2024, 1. ledna, jsem si dal novoroční předsevzetí, jak se říká, jo. A dal jsem si, že chci mít do 5 dní od vydání videa aspoň 50 views na videu. Kamo, teď se podívejte na moje videa, co se stalo. Doslova jsem to překonal hned během 2 měsíců. A já si nejdřív ale svapnu auto a pak půjdem na policajty, zase závodí s policajtama. A dost možná ta sledovanost je právě to, co mě jakoby... nutí svým stylem vám ty videa dávat dál a nový a furt vám vydávat videa. Je to jenom o tom, že svůj cíl, co jsem si dal na celý rok, tak jsem překonal během 2 měsíců. Jo, je jasný, že když jsem to překonal během 2 měsíců, tak pak jsem přišel na konci února a říkám OK, dobře. Tak teda 5 dní od vydání chci mít na videu 100 views. Což bych už v průměru svým stylem měl taky, ale je to furt jenom v průměru. Když vydám třeba takovou Mafii 2, tak ta za týden má 70 views. Tudíž jsem se na ty čísla ještě nedostal. Zase záleží podle toho, co vydáte za video, jo? Když vydáte nějaký fakta, zajímavosti, co lidi zajímá, tak je jasný, že to bude mít větší sledovanost, než tady nějaká 20 let stará hra, jo? Ale i tak je to zajímavý, že když člověk prostě do toho videa dá nějakou energii a všechno, nebo jakoby energii, čas, úsilí, chápeš, jo, jestli mi rozumíš, tak se ti to svým stylem vždycky vyplatí. Protože podívej se, já bych tady mohl hrát tady ty Need for Speed, ano, hele bengáči, říct vám tady u toho, já nevím, 5-6 slov za celou hru a tím to zvadlo, tudíž tomu gameplay nepřidám žádnou hodnotu nic, jako i když já tomu gameplay nedávám žádnou hodnotu, jo, jako co by se to, jo, dneska možná výjimečně, protože jsme tady zkoušeli s tím jedničkovým golfem, nebo prostě ne jedničkovým, 4-kovým golfem, ale prostě s tím prvním týrovým autem, by se dalo říct,
že tady zkoušíme modět hru, jo? To jako už by se dalo považovat, že vám to něco málo možná dá. Ale i tak, ty moje videa jsou absolutně bez hodnoty. Jediný, co do nich dávám, je nějaká svoje energie a svůj čas. A jak vidíte, tak normálně to funguje. Nebo minimálně u mě, jako víš co, ale furt si říkám, že když to funguje u mě, tak to bude fungovat i u vás. Takže když vy si řeknete, že OK, chci natáčet na YouTube a chci mít nějakou sledovanost. No problém, začni. Nikdy není pozdě. Vždycky si najdete nějakou minimálně část komunity, kterou bude zajímat to, co děláte vy. Protože když to zajímá vás, tak na 100% to bude zajímat ještě i někoho jiného. Já bych si mohl ale to Mitsubishi možná trochu vytunit. Hele, já se jich zkusím teďka jenom fakt jako hodně v rychlosti zbavit, jestli se mi to povede. Jo, my se jich dokonce máme zbavit do 3 minut. A, tak to je jedině super. Protože se o to pokusím hned rovnou. A když se mi povede se jich takhle zbavit... Haló, pán policajt, jdem. Tak to teďka parknu do garáže. A zkusím hnedka odjet ten druhý závod, dobře? Tak asi ne. Furt mám docela obavy, ale že si mě všimnou, že mě dojedou. Hezky, stihnul jsem to, paráda. Že nějaký bountíky máme, sice to nebude nic moc, ale... Máme odjetý závod s policajtama, což je paráda. Jo, ale 47 litrů, ale tak to je docela raketka. No, takže tohle je poslední závod, jo? Zároveň taky je poslední závod s policajtama. Takže teď už bychom si ty policajti měli držet co nejdýl. Aby jsme rovnou udělali veškerý bounty, co potřebujeme. Po případě si nadělali i nějaký milestone, co odjezdíme radary a můžeme jít na Erla, nebo kdo to tam je. No, jakože policajti tady žvatlej do vysílačky. A jsou tady. Nebo byli tady, minimálně už jsem je viděl na radaru. A teď otázkou zní, jestli je potkáme ještě do konce závodu. Jestli tohle nebylo zrovna, ne, nebylo, potkáme je, je to v pohodě. A jsou tady klucajdíci. Tak pojďte kuci. A šup mu jí. Měj se hezky, dobrou noc. Ale jim ujel. Skoro. Už tady jsou další. Dispatch. A už mají zase se mnou problémy. Už zase mají se mnou problém. Já nevím, že je to tak baví. Ne, já jsem myslel, že tady bude zkratka. I když... Ta zkratka mě tady vlastně vůbec nevadí, protože on je tady totiž místo, kde se nechají sejmout policajti. Minimálně jedny. Vím, že jedny za mnou jeli. Když počkej vlastně, já jim úplně ujet nechci. Já se tady s nima pak chci ještě přetahovat, nebo jakoby popotahovat po městě, chápeš? A ještě jedna věc možná, kterou bych tady s váma chtěl dneska probrat. Je věc, i když to asi budu rozebírat ještě i v Mafii, jo, takže to je takový, jenom takový... mluvení do dubu, nebo nevím, jak by se tomu nechalo říct jináč, jo? Koukal jsem, že taky se scháníte po té modované Mafii, co hraju. A já vám teďka řeknu jedno takový tajemství, jo? Dole pod videem máte popisek, kde najdete odkaz na Discord, kam když se připojíte, tak si zažádáte třeba jenom o přístup k Mafii, k modu. Já vám nahodím VIPčko, v ten moment se vám tam otevře další sekce a vy si můžete stáhnout zadarmo. Což takhle hodlám praktikovat minimálně do doby, než budu mít odemčený členy a tak, jo. Postupem času plánuju tak, že tohle všechno budou mít členi jako další výhodu členství. Že když si na YouTube prostě koupíte členství, tak se vám na Discordu otevře ta sekce, kde si zadarmo ještě budete moct stáhnout vlastně veškeré hry, co hraju, budete to tam mít pěkně srovnaný, seřazený všechno pohromadě a hlavně i seřazený tak, jak já jsem to hrál po sobě, jo? Tudíž jako první tam bude Mafie s českým modem, pak by tam mělo být jako aktuálně tam nejdete akorát Mafie s českým modem a Rise and Fall mod do Mafie jedničky, jo, protože a poněvadž
Tady ty Need for Speed, co mám, tak jako sice bych vám je nějakým stylem mohl dát, ale bez cracku vám budou k ničemu, protože k tomu potřebujete CDčko. Což jako nevím, jestli bude úplně ideální vám to zazipovat a dát vám to tam někam. Jako čistě teoreticky bych to mohl udělat, jo. Ale jak říkám, no prostě bez cracku vám to nepůjde, protože to po vás bude chtít CDčko. A to už si myslím, než to takhle složitě jako koumat, že by si, jak by se to dalo udělat a nedalo udělat, aby vám to fungovalo, tak bude možná jednodušší najít si někde nějaký torrent, kde to je ke stažení a stáhnout si to. Ale mám jako způsobovat škodu, anebo mám jet na bounty? Jo, na bounty mám jet, aha. A já jsem si říkal, co to je ten štít takovej tam. Ne, no pojeď. Pojeď. Já se chci taky dočkat toho backupu. Tak mi řekni, kde jsou. Jo, tamhle jsou. Dobrý, to vypadá, že se ještě dočkám backupu. Tak, 6 aut z 12 už mám nabouranejch, super. Hele, další věc, co jste říkali, že je dobrá, si takhle jako zpomalovat ten čas předtím, než do nich nabourám. A možná, že to je dobrý, protože teď mi stačila menší rychlost k tomu, abych ty bengáče odjebal. To je to tak... Takže to opět vypadá, že to je parádní trik na policajty, to zpomalení času. Říkám, já jsem to doteďka, nikdy jsem to nepoužíval a neuměl jsem to používat, takže jsem to ani nějak neskoušel. A proto se tomu tak nějak jako divím. Jak to, že jsem je... Ne, a už je zase málem měli. Oj. Tady to začíná houstnout ten vzduch trošku. Už tady začíná být trošku horko. A ještě furt, ale nemám odjeto úplně všecko, tak kde jste pan policajt? Ajajaj. Jeepy. Proč do mě nenabourali? Teď měli jet automaticky to do mě napasovat. Je hele, tady bychom mohli zkusit se zbavit policajtů. Hala, šup můj. Jeden? Kolik pak jich tady skončí? Moc ne. Ale já se chci ještě nahánět s policajtama chvíli. Tak, jedeme na dálnici, pan policajt. Hele, zátarasa. Takže když teda dám tohle 100 a pak to do něj pošlu... Ne, tak ho to nesejme. Jenom možná ten náraz je takový jako drsnější mi přijde, nebo jako by těžší, chápete? Jo, co to kurně? Tím pádem to zpomalení času musí být úplně luxusní věc, když po vás jdou čtyřkoví policajti a máte tam zátarasu z těch SUVček. Tím pádem to musíte prorazit úplně, i kdybyste nechtěli a úplně po každý. Tady by mohla být zátarasa někde, není? Dobře, nevadí. Jo, tam jeli ty SUVčka, já jsem mohl blbec zkusit si zpomalit čas a nabourat to do nich. Jestli to s nima jako něco udělá. Ne, je to jsou košťata, proč je, kam jedou? Nejezděte tam, sem pojďte, tady jsem, halo, pán policajt, pojď sem, tu jsem, pod kaktusom. No to tady zkusím vzít pod ten kamion, no nechá se podjet. To skoro znamená, že by se to mělo nechat podjet skoro s každým autem. On ten Eclipse totiž není až zas tak vysoký. Ale zrovna dvakrát nízký taky není. Ale tím pádem teďka, když jsem se jich na chvíli zbavil, tak jsem si oddálil backup. A to bych se jich teďka mohl zbavit. Ale tady jsou. Haló. Jedem. Já si tady na vás klidně počkám, jako mě to je jedno. Já mám času dost. Já jsem jenom přemýšlel, pan policajt, že bych vám jednu natankoval. Dobře, tak já se vám teda schovám někam jinam. Tak, teď by mě neměl vidět. A já bych mu měl ujet. Pak už se jenom schovám teda tady na ten safe place, co je tady za tou benzínkou. A mám vyhráno.
Možná. Kámo, ne! Já si prdel. OK. Tím pádem policajty mám odjetý, teď by nám to mělo dát takových bounty, že se z toho zeserem. A mělo by nám to dát na dalšího z blacklistu. Hele, 218 litrů, to je nádhera. Takže Errol s náma chce jet fotopasti a sprinty, dobře. On je o kousek vepředu, to není fér. Ale dochází mi jedna věc, on má 4x4. Takže to jeho auto opravdu chci. To jeho Evo musím mít. Když vyhraju jeho Evo, tak si nebudu muset kupovat žádný auto a díky němu mám super auto na policajty. Ale fakt, že úplně geniální auto na policajty. Už jenom díky tomu, že ta 4x4 má lepší grip, jo. Má to jeden jednoduchý důvod, proč chci jeho auto. To auto chci na policajty z toho důvodu, protože ta 4x4 se rychlejc rozjede z místa, než třeba předokolka nebo zadokolka, který furt jenom hrabou. A právě proto chci jeho auto. Já si ho pak vytuním a nechám si ho čistě na bengáče. Tak to musím nakombit! Dobrý, ale je to tam, pohoda. No, takže teďka tady máme druhý sprint. Tohle bude rychlý. A doufám, že mi vyjde to jeho auto, protože jestli ne, tak jsem akorát pěkně nasraný. Tak vy už schválně můžete tipovat v komentářích, jestli jsem jeho auto trefil nebo ne. Upřímně si nejsem jistý tím, jestli tam je ještě pak nějaká 4x4, nebo jestli to Evo je poslední. Dobře, ale on je fakt daleko za mnou. Já mám takový pocit, že to, jak jsme za začátku jezdili s tím nevytuněným golfem, tak mi totálně rozhodilo celou hru. Protože od té doby vyhrávám úplně jak na běžícím páse. To je jeden závod za druhým a každý vyhraný. Ne, tady zase tady ty slavný jesíčka. Kámo, kdo to vymyslel, tohle tu zatáčku tady? Ale pozor, už jsem skoro reálně schopnější tu zatáčku projet možná v kile nebo ve 100 mílí v hodině než v 80. Už se to začíná zlepšovat. Normálně jdu do sebe, dámy a pánové, učím se řídit. I když to asi tak jako úplně nevypadá, ale jako já fakt tam ty pokroky vidím. Opravdu se tady jako snažím netrefit úplně všechno, co vidím. I když ne, vždycky se to povede, jo. A jak furt jenom nějaká blbá lampa mě zpomalí, já nevím, o jednu míli v hodině, jo, takže to není zase tak nic moc extra. Nic moc extra hroznýho, jo, je to takový jakože pohoda. Tady musím projet teda tuhle ošklivou zatáčku, doufám, že mě nepředjede. Už jsem na 80% a začíná se sakra blížit. Tohle není dobrý. Tady jediný, co to tak můžu doufat, že ho teďka jako zpomalím, nebo že se tam zasekne, nezasekne, škoda. Škoda, to by mohlo být. Kdyby mi to vyšlo, tak jsem si teďka zase nahnal náskok a bylo to víc než jasný, že to mám doma. Takhle se musím zase trochu snažit. A to je něco na mě, když já se musím snažit. Já se nerad snažím, kámo! Ne, stůj! Stůj, ne, vůbec, ani to nezkoušej. Ne, 94%, ne. Dobrý, 96, dobrý. Kámo, je to doma. Sice jsem musel udělat takovouhle prasárnu, trošku mu to odřít, jo, a tak dál, ale vyhráli jsme. Jo. Tak už přesně vím, kámo, co si dám na náhleďák. No výborně, takže Erla máme hotovýho.
A teď už jenom losovačka. A já doufám, že to vyjde. Takže první a druhou zkusím. Prostě buď to vyjde, nebo ne. Ne? Oho! Ty vole! Je to tam, kámo! Já mám jeho auto! Tak to je úplná bomba. No takže, dámy a pánové, my máme Erla fakt jako úspěšně za sebou. Máme i jeho Evo, což je úplná bomba, protože konečně mám 4x4 na naháničky s policajtama. No a tím pádem by to z tohohle videjka bylo všechno. Takže já vám děkuju, že jste se dokoukali až sem. Nezapomeňte tam hodit palec nahoru, po případě odběr, kdo nemáte. No a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka, takže zatím zdarec.